Pomyslete na titulky novin, hlavní zpravodajské relace, sociální média, v kterýkoliv den v týdnu a v kterékoliv části světa. Co vidíte? Z tohoto pohledu mnozí z nás vidí konflikty, agresivitu, nedůvěru ve vládnoucí orgány, korupci zavedených institucí a bezprecedentní projevy předsudků, kdy naděje je stále vzácnější. Pro Bahá'í věřící bolest postihující svět odhaluje realitu dvou souběžně probíhajících procesů. Jedním je proces rozpadu. V jehož rámci se rozpadají staleté struktury a způsoby bytí. A druhým je proces integrace, v jehož rámci vznikají společenství založená na spravedlnosti a pochopení naší kolektivní jednoty. Tyto dva procesy vedou lidstvo do éry zralosti. Éry, v níž si každý z nás může uvědomit naši vrozenou jednost a rozvinout náš pravý lidský potenciál. Bahá'í víra je nezávislé monoteistické náboženství s více než 8 miliony stoupenců ze všech zemí, regionů a území světa. Tato lidská rodina, ačkoliv neuvěřitelně rozmanitá a rozsáhlá, je jednotná skrze lásku k učení Baha'u'lláha, proroka zakladatele Bahá'í víry. V centru Baha'u'lláhova poselství jsou 3 principy. Jednost Boha. Ačkoliv byl v průběhu věků a v různých oblastech a zemích nazýván různými jmény, jediný stvořitel, Bůh, vede lidstvo. Jednost náboženství. I když boží poslové v průběhu dějin sdíleli svá duchovní učení v různých oblastech světa, všichni v zásadě září stejným světlem pravdy. Jednost lidstva. Všichni jsme členy jedné lidské rodiny. Tato skutečnost vyžaduje, aby předsudky, ať už rasové, náboženské nebo související s pohlavím, byly zcela odstraněny. V době, kdy lidstvo souží stále více problémů, toužíme po pravdě, spravedlnosti, rovnosti a jednotě mezi různými složkami společnosti. Ve vesnicích, sousedstvích, městech a obcích po celém světě se Bahá'í spolu se svými přáteli a sousedy zapojují do aktivit budování společenství. V tomto procesu se všichni učí přispívat k vytváření duchovně a materiálně vzkvétajících společenství. Nicméně budování prosperujících společenství vyžaduje stále větší komplexnost. Jak tedy světové náboženství, jako je Bahá'í víra, která nemá žádné duchovní, spravuje záležitosti společenství? Na místní, národní a následně mezinárodní úrovni si Bahá'í demokraticky volí své správní orgány. A i když to může znít podobně jako procesy, které se odehrávají v mnoha částech světa v občanské společnosti, je Bahá'í proces jedinečný. V tomto posvátném procesu Bahá'í voleb nejsou žádné politické strany, žádné nominace, neexistují žádné kampaně, žádné volební agitace a všichni hlasují tajně, prostřednictvím hlasovacího lístku. Místo toho, aby volební proces rozděloval a působil ničivě, stává se příležitostí pro jednotlivce, aby v modlitbě zvážili, kdo by mohl nejlépe a nezištně sloužit rostoucímu společenství. Být zvolen do správních orgánů je dobrovolná služba. Bahá'í volby probíhají v atmosféře hlubokého zamyšlení a opravdové zbožnosti, což buduje důvěru mezi jednotlivci a institucemi. Na všech úrovních se zvolení členové nezodpovídají těm, kteří je zvolili, ale konzultují v duchu modlitby, řídí se svým svědomím a jsou zodpovědní výhradně Bohu. Tento nový model správního řádu
mění současné pojetí moci jako prostředku nadvlády a nadřazenosti na pojetí moci založené na lásce, jednotě, pokorné službě a čistých skutcích. Je to neomezená moc proměňovat srdce a budovat schopnosti. Moc proměňovat srdce a ne jen mít moc nad druhými. Tento jedinečný proces, který začal ve vesnicích, městech a zemích po celém světě, vrcholí zde, v Haifě, na hoře Karmel. Každých 5 let přijíždí do Haify na 1300 volených zástupců z více než 170 zemí světa, aby odevzdali své hlasy a zvolili 9 členů mezinárodního řídícího orgánu Bahá'í víry, Světového domu spravedlnosti. Mandát udělený Světovému domu spravedlnosti samotným Baha'u'lláhem je rozsáhlý a zahrnuje pozitivní vliv na blaho lidstva, podporu vzdělávání, dosažení míru, nastolení celosvětové prosperity a ochranu lidské cti. Bahá'í volby nesouvisejí s mocí nebo ambicemi, ale je to výzva k oběti, výzva k odpovědnosti, výzva k důvěryhodnosti, výzva ke konzultacím, výzva k pokornému společenství, výzva ke službě. Výzva ke službě.